a v podstatě nepotřebuju motor. A můžu si takhle blbnout u nohy úplně celý den. Ještě jsem teda nevím, jestli jak budu přistávat. Perpetu mobile. To je ještě lepší než pouštět draka. A teda musím říct, že mám trošku stres. Ahoj, nový video. Jsem v Alpách. Na dovolenou jsem si sebou vzal Alfu. Jakože kdyby náhodou byl někde hezký plácek a hezká příležitost. V hotelu jsme zjistili, že tady všude všichni lítají. A že to je oblíbený, ale na place, který je hned za hotelem, chtěli 8 euro za to, že si tam budu hrát s Natalíkem, načež moje česká duše řekla 8 euro za to, že si půjčím váš vzduch, kde se to dá dělat zadarmo. A oni mi řekli, jo, musíte jet asi 3 km za hotel a tam je plac, který určitě poznáte. Takže si myslím, že jsem ho poznal, protože je tady úplně neomezený plac s parádním svahem a vítr fouká tam odsud. To znamená, že ten vítr takhle bokem běží tady na ten kopec a zvedá se. A dobrý znamení je, že tady lítá spoustu ptáků velikosti poštolky, který se v tom svahu nosí. Další dobrá věc je, že tady je nouzový letiště, protože jsem v životě nalítal svahový lítání a vítr fouká odhadem tak 5 metrů za sekundu, takže se můžu dostat do nějaký nepěkný situace, což se mi už párkrát v životě stalo. Vlastně pokaždý, když jdu s Alfou do vzduchu, tak to dopadne tak, že spadnu. Nebo přistanu na stromě. Stromy tady nejsou, jenom elektrický vedení, to je dobrý, ale tamhle v té kůlně je takový dlouhatánský žebřík a vidíte zkušenosti, už okouknete všechno kolem dokola. Takže počkám, až Lenička v autě vypíše pohledy, který budeme posílat domů a jdem na to. Zkusíme hodit Alfu tady z toho svahu. On vypadá jako takový mírnej a pak padá dolů, takže předpokládám, že ten vítr bude tahat nahoru. A včera u hotelu lítali dva frajeři, jeden se samokřídlem a jeden s obrovským větroněm a nosili se v těch stoupákách. A hrozně se mi to líbilo, takže se těším. Doufám, že to Alfie neutrhne křídla nikam nahoru. A jdem na to. Alfie přibylo pár věcí, jako třeba režimy termika, při kterém jdou křídílka trošku dolů, termika 2, při kterém jdou dolů hodně, a rychlost, při kterým se zvedají. Plný brzdy, to už je samozřejmost, funkční serva taky, na motor jsem si udělal taky chytrý vypínátko, aby to brzdilo. To znamená, že to vypnu a nemůžu, je to blbůzdorný v podstatě, nemůžu si zapnout motor. Což je skvělá věc, protože už jsem si ho párkrát zapnul, když jsem Alfu připravoval někde v kufru. Takže fouká čím dál víc. Musím vám říct, že mám tep tak 300 a jdem to hodit z toho svahu, vypadá to fakt nebezpečně a buď se to strašně povede, nebo Alfu už nikdy neuvidím, jak to dopadlo. Jezdí nám tady auta na záběru. Ale kdo se bojí, nesmí do lesa. Ona sama stoupá. Tak to je ta nejhustší věc. A když běží proti větru, tak je to docela rychlý. Klapky a schválně a tady už to přestalo tahat, aby jako tak v zemi. Tak rád, teď se dostal už do pořádního větru. Takhle mě ten vítr úplně zastavil. A tady by mě to... Ona prostě stoupá úplně parádně. Jo,
i tamhle to ještě nese. Takže i docela daleko od paty toho svahu mě to nosí. Větrem, který teď mimochodem moc nefouká. Tady je taková. Ona to úplně nosí ten vítr. A teď to letím po větru. Dlouho jsem nebyl v takovým modelářským stresu. Těžiště úplně extrémně do zády, v podstatě na maximální možnou hloubku toho křídla. A proto ona tak padá po křídle, protože ta těžiště je úplně vzadu a s těžištěm takhle vzadu jsem ještě nelítal. Ale zase je strašně dobře manévrovatelná. Teď je takovej jemnej vánek. Takže to jde vidět na videu, protože to vypadá fakt hustě. V podstatě nepotřebuju motor. A můžu si takhle blbnout u nohy úplně celý den. Ještě jsem teda nevím, jestli nebudu přistávat. Naštěstí jsem si před dovolenou nestihl vůbec nic načít ve svahu létání, takže nevím, jak by ten model měl být nastavený, jestli bych měl používat nějaké tlapky, kde mě to nestaví, takže zkusíme dát co největší tlapky, jak by termika 2. A takhle, že to tady budeme nosit. Vždycká je, že mám podlečnou výškovku. Mám plný brzdy. Sluníčko a přestal foukat vítr, tak je to asi kombinace termiky a svahovýho lítání. Pak hustý. Myslím, že jsem to říkal, že je hustý. Můžeme udělat nějaký hustý svahový průlety. Z toho videa budete mít takovou radost jako já, ale musím říct, že teda já mám obrovskou radost. No, teda nevím, jestli byl ideální čas expo.
experimentovat s těžištěm v době, kdy jdu poprvé na svahový lítání. Já jsem ho měl nechat víc potřeba, aby to letadlo bylo hodný. Protože teď úplně nepoznám, kdy už mi to padá po křídle a kdy jenom tak s tím slomá vítr. Co se dá a potlačuju to a stejně to je rychlý, takže si tady v té rychlosti s tím švědním vozem. Jak praskají ty křídla. To je úplně perpetuum mobile. To je ještě lepší než pouštět draka. A teda musím říct, že mám trošku stres. Úplně super, že na jednu baterku tady vydržím celý den, protože vůbec nepoužiju motor. Takže to mám na 4 serva 12-stovku příčlánek. Znamená, že dneska nejdem spát. Ještě si myslí, byl kafe. Tady nějakou kritiku. Teda ten maketový vzhled Alfy je pecka, takhle v těch horách to sluší, to se musí uznat. Ten gyroskop z toho fakt udělá dost plnýho větroně. On ho teda zaplý naplno, to znamená, že jakýkoliv poryv větru on by měl eliminovat. Nezapnul letovej čas, ale mám zatím 52 sekund plynu. Kolik má to video miláčku v YouTube? 15 minut současně. Takže dáme 15 minut na 50 sekund motoru a zapomněl jsem si zapnout letovej čas. Tak schválně necháme Alfu jenom tak brouzat bez gyroskopu. A budeme řídit jenom směrovkou. Schválně co se stane. Když je po větru, tak se jí moc nechce. Tady už se propadáme. Asi už jsem daleko od toho svahu a tam to tak nenosí.
kopců, ale ta krajina je boská. Vtěhujeme se do Alp Miláčku. Mám zkusit přistát? Opatrně. Kdyby přenosu jste věděli, co se stane, když chcete přistát, nemáte kde a na poslední chvíli si to rozmyslíte a chcete zlítnout, jenomže vrtule už vám seká kousky trávy. Takhle se to letadlo zatočí a udělá to práv. Proto ale miluju letadla z polystyrenu, protože Alfie se vůbec nic nestalo. Fuj! Nevím, jestli už mi to stačí ze svahovýho lítání, co myslíš ty, miláčku? Jestli chceš, tak ještě lítej, miláčku. Já jsem se teda pěkně bál. Jo, já taky. Jo, já byl. Máš tady malý náhradní věci? Když jsem přistával, poněvadž a protože jsem si přistával do auta, že jo? To by mě mrzelo víc to narvat do auta plnou parou. Ale zase, co bych pro věru neudělal. Je takový napřed, že přistávací dráha je zároveň silnice, no. A ten vychr s tou Alfou jako tak úplně pohazuje do všech stran. Takže navrhuje poslat pohledy. Nejlepším se má přistát. Jo, a to jsem měl ještě zaplý gyroskop na to přistání, takže to jako držel ten gyroskop. Nevím, co z toho bude slyšet, protože za mnou do toho kopce furt strašně fouká. Viděli jste v tomhle videu odstrašující případ toho, jak jsem prásknul s Alfou hodně vozem, protože jsem zpanikařil a místo toho, abych ji poslal trošku z toho svahu, tak jsem to chtěl znova zvednout, jenomže mám nastavený klapky na levý ruce a teď jsem v té rychlosti nevěděl, jak vypnout klapky, zapnout plyn, co chci vlastně dělat, do toho jsem křídlem pomalu škrtal svoje auto, to znamená další základní chyba, lítejte tam, kde na to dobrý prostor. Pokud nejste youtuber jako já, nepotřebujete tady to pro své fanoušky. Buďte si jistý, že kliknete na tlačítko like a odebírat, protože uvidíte víc takových videí. Neslíbím vám, že budu jezdit každý víkend do Alp, abych si zalítal na svahu, ale určitě to bude mít grády, takže tady zůstaňte. Čauky. Vypnout. Ahoj, vítejte u dalšího videa s Alfou. Pojďme se kouknout na svah a na alpský lítání s kilovým letadlem z polystyrenu. V životě jsem to nedělal, ale moc se na to těším. Je to jako sex. Ty byste viděli výraz kameramanky. Dobře, tohle vystříhneme. Vystříháváme. Skoro, že ta kamera neměří na druhou stranu. Miláčku, já si blíž k tobě. Mimochodem, jsem si na Alfu nalepil SPZ-ku, protože jsem cestu na dovolenou spanikařil, co když mě v zahraničí někdo chytne a zabásne. Takže jsem vzal tady ten kód, který se mi vygeneroval, když jsem se registroval. A musím říct, že jsem to teda řemeslně zvládnul hodně, prostě jsem to vytisl doma na papír a takhle jsem to přelepil izolepou. A když se pilot katapultuje, tak to letadlo je anonymní, takže můžete být na nepřátelském území. Čau. Fuj, 20 minut lítání na svahu a mám normálně tep 400, jako kdybych závodil v autě. Kdybyste mě jenom trošku znali, jakože už asi znáte, tak víte, že se nevzdám. A protože jsem přijel do hotelu večer a viděl jsem na protilehlém svahu, jak lítají dvě nějaký F5Ečka, fakt obrovský větroně, tak říkám, tyjo, do toho hecnout a jdu na sjezdovku. Takže jsem 15 metrů od hotelu, přímo na sjezdovce. A už jsem dolítal zbytek baterky, takže 30 minut na jednu baterku. A vítr fouká z kopce, ne do kopce, což je na prd, ale jdu si ještě hrát, protože je poslední den v Alpách. Oh yeah. Motor nemá dobrý zvuk.